Dubček, Krígel, Smrkovský. Spáči. Buďte s námi. Prečo? Budete postaveni před revoluční tribunál. Já jako předseda Národního shromáždění o žádném takovém orgánu nevím. Kdo ho vede? Soudruh Indra. Indra? Před chvíli tu ještě byl. To se vidně. Jako je to tak, Josef. Nemá to smysl. Zpátky! Sem nesmíte! Já ale musím dovnitř. Jdu za svým mužem, Františkem Krieglem, členem předsednictva UVKSČ. Já mu nesu léky. Neslyšela jsi. Zmiz! Promiňte, já mu nesu léky. Říkám zmiz! Pane, nebo co tu děláte? Jdu za Františkem, nesu mu léky. Budova je obsazená, nepustí vás dovnitř. Právě nás vyhnali. Kde je můj muž?